Proč bychom měli vyhrát? Náš cíl není vyhrát. Chceme se společně postavit proti Kapitolu. Za cože budeme bojovat? Za naše děti. Respektujeme všechny členy Magmatonia. Snažíme se chránit přírodu a všechny členy Tomorrowlandu. V Liberty vidíme naše spojence. Nestojíme o násilí. Do boje! Jo! A podporujeme svobodu v krajích. Aquaduch již dnes a zítra.